Čus lidi, vítám vás Patrik 57 u dalšího videa se zábavy. Dneska je to zase zábava. Tak, popovídáme se ještě první o YouTube a pak bude zábava. No, o YouTube hlavně, teď hlavně o YouTube, ale nebojte se, zábava bude. Proč bych nebyla zábava, když bez zábavy, chápete? Jako to není normální, hezši si pšu, hezši si pšu, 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 no, tak jdeme na to. Takže chci vám říct o tom, že... Já už nevím, co mám chci říct. Já nevím, co mám vám říct. Co bych měl říct? YouTube si mi daří. No jo, takže. Chci vám říct o tom, že až budu mít 10 odběratelů, budu slavit jako zda se vám, že to je fakt málo. Už jsem říkal v jednom videu, že tady neříkal jsem v žádném videu, jen jako, že říkáte si, to je málo, proč to natočím, jaký jako, nevím co. Jako, tak pro začátečníka na pár videí je to prostě pro mě hodně 10. Pak jak budu mít 50 odběratelů, budu zase slavit. Pak jak budu mít 100, zase budu slavit. Až budu mít 500, zase budu slavit. Vždycky po takovýchhle částkách. 1000, 5000, 10 000, 15 000, teda 10 000, 50 000, 100 000 a tak dále prostě po 50. Začne to od desítky a pak to půjde po 5 vždycky takové. Nebo po 4, to je jedno. No takže čus lidi, vítá vás Patrik 57 ještě jednou u té dnešní zábavy. Chci vám říct, že mě nevidíte. Ne, keď se snadně vidíte. Snad, protože to světlo možná vám teď blokuje v tom vidění, takže já půjdu proti světlu, jo? Půjdu proti světlu, proti světlu, proti světlu. Snad jste viděli moje nohy, ale to nevadí, nevadí, nevadí. To vadí. Co na mě činíte takhle z dola? Já nechci, abyste koukali na mě z dola, ale z vrchu. No takhle jsem to nemyslela, ale může být. Kdyby něco natáčím přes mobil a ten je teď vysoko až na náš strop, který je skoro 3 metry vysoký. A mucha! Pomoc, mucho! No, já vím, že jsem nic neudělal, ale je tak ze srandy. Hehe, má to být sranda, má to být sranda, má to být sranda, má to být sranda. Nevadí, nevadí, vůbec nevadí. A něco vám řeknu. Už jsem tady zas. A kdyby něco tohle připomínalo Gogo písničku, taky, že to bylo. A jestli víte, tak můj nejoblíbenější youtuber, Kakra, to je jasný. Který je v Praze. Včera. 3. 5. Jirka Král, jo, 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 jo. A teď si po, koukněte na můj po. To nevadí. Já si zpívám, co chci. Je to moje. To je moc těžký, mě to převažuje.
se vstane, tak proč by ne? Vstaneme a koukneme se ven, ne? Koukneme se ven. Co vidím něco vůbec venku? Ne. Venku se nedá nic vidět. Jen něco se tam dá vidět. Jen něco. Něco. Vlastně něco se tam dá vidět. Něco jo? Něco ne. Něco jo? Něco ne. Něco... Promiňte. No na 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 na. Snad se vám tohoto video líbí. Jestli pokud se vám líbí, dejte like. Jestli se vám nelíbí, dislike. Jestli se vám líbí, přitom nelíbí, nedejte nic. A jestli vám se strašně líbí, odběr. Takže nezapomeňte, 10. odběr slavím. 10. Zatím mám 3. Ještě zbývají 7 odběrů, takže čím víc odběrů, tím se můžete dočkat na 10 slavým odběr. No, jinak se to bude jmenovat, zatím jsem jenom vykřikl, co jsem chtěla. Proč tak mluvím? Mně se něco stalo s hlasem, pamět! Tak dobrý, už je to dobrý, ne počkat, tohle Darth Vader. Miau. Miau, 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 miau. Dobrý, už to mám! Už to mám, jo, jo. Tarari. Co mám, snad se vám líbí, taky mi dejte na to nějaký like, když tak v nejhorším dislike, v nejlepším odběr a tak dál. Prostě tak, jestli se vám to, ty videa budou líbit, písničky, všechno, tak dejte mi tomu aspoň like. A jestli vůbec vám to nelíbilo, tak dáte dislike, což je pro mě smutný. Mě to jako nevadí, jestli mi dáte, jenom mi to je smutný, že mi dáte dislike, protože vím pak, že se vám asi to video nelíbí. Nelíbí! Tak nelíbí. Jestli nedáte nic, tak vím, že se vám to líbilo, přitom nelíbilo. Takže uvidíme se u dalšího videa, jinak čus to lidi a u dalšího videa!